Carcassonne patří k nejzachovalejším starověkým pevnostním městům v celé Evropě. Proto bylo roku 1997 zařazeno na seznam kulturních památek organizace UNESCO. Nachází se na jihu Francie v departmánu Aude. Možná, že tam někdo z vás byl dokonce i osobně, ale jinak se lze s Carcassonnem setkat spíš v podobě moderní deskové hry německého typu. Jejím autorem je Klaus-Jürgen Rede. Jde o stolní hru pro 2 až 6 hráčů, založenou na postupném přikládání jednotlivých kartiček. Tím vzniká krajina s cestami, městy, kláštery a loukami, kterou si hráči obsazují svými figurkami. Hra získala v roce 2001 v Německu první místo v anketě Spiel des Jahres, tedy hra roku. Klub deskových her při DDM Hostinné má již za sebou významné úspěchy na poli těchto her. A tak není divu, že se naše město stalo i dějištěm jednoho z turnajů Carcassonne Tour 2011. Jejich série probíhá v těchto měsících po celé republice. Kolo, které probíhalo u nás, řídil Karel Nejedlík a protože je to v této záležitosti odborník, byl jsem rád, že mi na kameru řekl pár slov. Tak Carcassonne patří do rodiny moderních deskových her. Což je v podstatě asi 15 let zpátky vznikly první takové hry jiné než člověče nebo šachy, které všichni známe. Vzniklo to zejména v Německu, tady sousední, mají tam obrovský trh, takže jich tam prodávají strašně moc. To je Carcassonne, ten má tento rok 10leté výročí. Hraje se to v podstatě, takže máme tady, je to opravdu několik hráčů, ta hra se hraje tak, že vždycky si vezmu kostičku, někam ji přiložím, tak aby mi pasovala, můžu si tam dát potom svého panáčka na cestu jako loupežníka, nebo do města jako rytíře, nebo na louku jako sedláka. Vždycky, když potom uzavřu nějakou část, nebo tady do kláštera, když uzavřu nějakou část města nebo něčeho jiného, tak si tam můžu vyhodnotit, co z toho vzít nějaké body. Když mám panáčka takhle, tak mám teď tenhle hrát dělají bodíky, tady mám počítací plán a počítám si bodíky, kdo má na konci nejvíc bodů vyhrává. Jakým způsobem se ten turnaj celý hraje třeba dneska? Tak, dneska se hraje turnaj na 4 kola švýcarským systémem, to znamená, že hráči sami se vylosují podle toho, jak dopadly v předchozím kole. První kolo je náhodné, podobně jako třeba šachy se takhle hrajou. Hraje se ve 4, takže se to nedá dělat tak jednoduše, jako se losují šachy. První vítěz na stole dostane 4 body, druhý na stole dostane 3 body, další na stole dostane 2 body, poslední dostane 1 bod. Takhle se odehrajou 4 kola, kdo má na konci nejvíce bodů, tak vyhrál. Jste od nás krásné ceny. Dneska na konci, až se dohraje celý turnaj, co vlastně dneska se dá získat? Tak, dneska krom hezkých cen můžete získat i postup na mistrovství republiky, které se bude konat v Praze na deskohraní, které bude v říjnu. A na deskohraní potom je možné postoupit až na mistrovství světa, které se bude konat v Essenu, rovněž v říjnu. Minulý rok dokonce náš reprezentant za Českou republiku obsadil krásné druhé místo, to znamená, že je to skutečně světová hra. Hrají všichni, nejenom u nás, nejenom v Německu, nejenom v celé Francii, ale kdykoliv jinde. A vůbec v tom český národ není špatný. Jak jste sami slyšeli, budoucnost Carcassonne v Česku je tedy nadějná. A tak nechme nyní hráče na pokoji, ať ukážou na stolech to, co v nich je. Na chvíli si ale odskočíme o patro výš, kde již od začátku víkendu táboří místní karatisté. Mají tu totiž soustředění a protože vyznavači tohoto sportu jsou vesměs skromní, skromné jsou i jejich nároky na nocleh. Za to trénink probíhá naplno a instruktoři nikomu nic neslaví. Pravou kolem maličku, zatlačíme uzavěnou. A teprve teď? A teprve teď skončíme na zemi. A opatrně, že? Já to se vzal. Second, Jordan.
Sloda mi na hlavu. Ič. Ni. San. Ši. Go. Jú. Jú. Ič. Ni. San. Ši. Go. Na ura. Jak sami vidíte, karatisté jsou stále v pilném tréninku, ale o patro níže už se dohrálo, a tak se teď podívejme, jak to všechno nakonec dopadlo. Tak, pátý místo má David Sogel, to znamená, že má jeden kvalifikační bod. Tak, čtvrtý místo má Jakub Vaňátko, tak jeden kvalifikační bod. Tak, třetí místo, Adam Klíma. Jo, máme. Tak, druhý místo, Martin. A první místo, Milan. Rozhodli jsme se vyhlásit juniorskou kategorii pro účastníky rok narození 2000 a mladší. Takže na prvním místě se umístil Daniel Poster. Tak, prosím. Na druhém místě se umístil Miroslav Benda. Na třetím místě se umístil Krištof Valenský. A na čtvrtém místě Zdeňka Nehorová. Prosím. A nevím, já bych nechal Jiří vybrat první, co chtěli jste. Určitě. Takže Dano, Milan, běžte si vybrat, co chcete z toho. Jasně, já jsem dobrá volba. Tak, druhý. Tak, poslední se druhý Na závěr tedy ještě společné foto a o tom, jaká čeká další cesta vítěze dnešního Carcassonneového klání, nám ještě něco poví Karel Nejedlík. Tak, první dva postupy rovnou do finále, které bude v říjnu na deskohraní v Praze. A další třetí, čtvrtý a pátý mají možnost získat ještě jeden kvalifikační bod v jiném turnaji a pak taky postoupí na finále do Prahy. Kdo se umístí nejlépe v Praze, tak ten pojede na mistrovství světa do Essenu do Německa. Ať už to bude tedy u nás nebo v cizině, přejeme našim hráčům hodně úspěchů.